Ahoj, dnešní video bude takový zvláštní, protože možná, že některým bude blízký, možná, že některým nebude blízký. A já jsem se rozhodl, protože jsem vždycky natáčel videa na Facebook, dával jsem to na Facebook spíš, protože to osloví mnohem víc lidí. Tak to teď chci zkusit tak, že budu natáčet na YouTube a tím bych to tak asi uzavřel. A dnešní video bude zaměřený vlastně na takový to, znáte to, takový to trapný, léto trapný, ale je to docela závažný téma a je to vlastně přiznání se k... Ježiš, jak bych to řekl? Já se tak vždycky strašně stydím, když začnu natáčet. Znova, střih. Jak jsem řekl, přiznání se ke své orientaci. Ano, jsem gay. Asi tak. Přiznávám ke své orientaci veřejně. A myslím si, že je to tak lepší, že když jsem to všechno řekl tenkrát, tak se mi strašně moc ulevilo, když to všichni už strašně moc dlouhou dobu tušili a nevychloubal, já jsem to vlastně zapíral. Ale pojďme si říct, já vím, že prostě za posledních průzkumů mezi dospívající LGBT komunitou prostě se zjistilo, že 96% mladých lidí, prostě to jsou gayové, to jsou lesby, a tak dále, vychávají prostě ve svém okolí urážky, jako je teplouš či buzerant a tak dále. 55% u nás v České republice z nich zažilo vlastně na vlastní kůži homofobní šikanu. Já jenom chci prostě, jak bych se k tomu vyjádřil já bych se k tomu vyjádřil prostě tak, že mi přijde nesmysl, aby někdo někoho odsuzoval za to, že je gay. Jako gay se člověk prostě narodí a tak to prostě je. To samozřejmě problém jenom určitý okolí s tou naší komunitou. A přijde mi to jako zbytečný, přijde mi to úplně nesmysl dobře. Ano, nemám rád gay, super, tak se s nima nebavím, nechodím do nějakého prostředí, kde to je, ale nedávám to veřejně dávat najevo nenávist. To mi přijde strašně blbý a strašně nesmyslný. Jenom jsem to takhle chtěl naznačit. Ty procenta jsem našel na internetu, ještě jsem to takhle znovu dolů, prostě jsem musel, protože si nezapamatuju čísla, já jsem úplný blbec. Ale přijde mi to tak prostě, že mi to přijde blbý, že člověk vůbec neuvažuje nad tím, co říká, když někomu nadává. A s tímhletím se strašně potácí strašně dlouho tady v Česku tohleto téma. Není to nic špatného. Absolutně, a já si myslím, že je to naprosto přirozená věc, která patří člověku. A zkuste mi podávali otázky. Na otázka byla vlastně, já to nemusím přečíst, jak jsi zjistil, že jsi gay. To jsem to tak, ale musím říct vlastně, že to nebylo nějak v 16 nebo v 15. Já jsem si to vlastně začal popravdě uvědomovat až v 18, takže když si to vezmeme, tak je to skoro rok a čtvrt. A bylo to tak, že prostě jsem si založil seznamku. A bylo to takový, že jsem začal prostě líbit kluci. A bylo to takový, že jsem si říkal, ježiši, tak já zkusím něco najít. Já jsem nevěděl, že existuje nějaká seznamka pro kluky. Tak jsem si založil profil na eVoice a prostě to začalo. A začal se mi zrovna ozývat prostě jeden takový kluk, strašně mladý. A já jsem si myslel, protože jsem vždycky se doslech, že, že to můžou být nějaký starý dětkové a tak dále. A já jsem se strašně bál. A když jsem byl v děcáku, tak my tam máme ve Stankově takovou sokolovnu a tam jsme si měli dát srát. On řekl, že přijede autem a že můžeme jenom někam zajet, si popovídat a tak dále, seznámit se. Tak jsem si řekl, jo, super, půjdu to, zkusit to. Super, stalo se tak, zkusil jsem to. Ale největší problém byl to, že když jsem uviděl to krásný velký BMWčko a říkal jsem si, ty vole, to bude nějaký Němec a to bude nějaký starý hustý dědek. A nejhorší je, že to auto mělo zatmavený skla, takže jsem tam neviděl. Ale řekl jsem si, dobře, zkusím to, když tak zavřu dveře, nenastupím do toho auta. A já otevřel dveře a teď, když jste to viděli, tak hezký mladý kluk úplně, já jsem si říkal, wow. Samozřejmě o mém poprvé se vůbec nemusíme bavit, tečka. To bylo trapný. Ještě větší trapas. A pak samozřejmě následoval druhý kluk a druhý kluk byl takovej, že to už bylo hodně vážný, protože jsem narazil na Patrika, určitě všichni víte z Facebooku a tak dále. A tak myslím si, že do konce života na to budu hodně pamatovat, protože jsem se i ponaučil z toho trošku a teď mluvím jak encyklopedie. Našel. Ježiš, já jsem si nikoho nenašel.
A po třetí, našel jsem si Patrika, samozřejmě to znáte z Facebooku, bylo to strašně moc krásný období, na který nikdy v životě nezapomenu. Nechci si hrát nějaký city, ale musím fakt uznat, že opravdový vztah vím, jak funguje a jak by měl fungovat. Teď už to vím. Po tom všem jsem si prostě uvědomil, že člověk musí být sám sebou. A ti, co chtějí, aby se prostě kvůli nim změnil, prostě musím nechat volně odplout. A musíme prostě nechat volně odplout ze svého života pryč. Ale je to prostě strašně těžké. A tak to prostě je. A člověk se s tím prostě ne vždy dokáže smířit. Mě ještě strašně moc napadá, a to bych chtěl využít vás, pokud byste chtěli. Jestli byste mi třeba napsali do komentářů, jaká by byla vaše reakce, kdyby vám vaše dítě oznámilo, že je gay, anebo že je lesba, že je homosexuálně orientovaný. Jak byste třeba na to reagovali? Z dnešního videa všechno, děkuji, že jste to sledovali. Budu rád, když mi dáte odběr na můj kanál. Prostě mějte hezký den.